Střední odborná škola a střední odborné učiliště Mladá Boleslav, které sídlí v Jičínské ulici, slavilo 60-letou historii. Prostory byly slavnostně vyzdobeny a každý příchozí si tak mohl prohlédnout učebny, pracoviště a v neposlední řadě výrobky samotných studentů. V roce 2005 se podařilo dílenské prostory rozšířit o nový blok učeben s pracovištěm pro truhláře a zedníky. Nachází se tady i laboratoř měření, učebna pro praktickou výuku, šatny a sociální zázemí pro žáky a také zborovna pro učitele odborného výcviku. 60 let v našem případě neznamená důchodový věk, respektive odchod do důchodového věku, takže jsme si připravili program, který by mohl zaujmout potenciální uchazeče o vzdělávání na naší škole, který by tak nějak, nebudu říkat donutil, ale přitáhl zpátky bývalé absolventy, který by zaujal a přitáhl zpět i bývalé zaměstnance školy, kteří většinou došli do důchodu. A konec konců i nejširší veřejnost, protože si myslíme, že naše škola prošla za posledních 10 let, zejména v oblasti materiálního vybavení, velkým vývojem, velkými změnami. Dokladem toho je i to, když se podíváte ven na dílny, popřípadě na fasádu budovy, která se v tuto chvíli mění, škola se zatepluje, takže zásluhou zřizovatele jsme získali asi 3 miliony 600 tisíc korun a i naši žáci se spolu podílejí na opravě této fasády, takže to je jenom jedna z těch největších akcí. Rekonstrukce by měla být dokončena do konce října. Zpět ale k oslavám. Ty byly rozloženy do 2 dnů. Dneska dopoledne jsme pro žáky školy, pro ty stávající, připravili divadelní představení, které se uskutečnilo v kulturním středisku Svět. Žáci si nastudovali sami divadelní hru Zborovna s aktuálním názvem a myslím si, že i řada z nás mnou počínaje a kýmkoliv konče ze zaměstnanců si tam i se kousek sebe sama našla. Takže tam se prostřídali vlastně celá všichni žáci aktuální naší školy ve 2 várkách. Teď od 12. do 16. hodiny máme den otevřených dveří pro potenciální uchazeče o vzdělávání a samozřejmě, že už současně mohou školu navštívit i bývalí nejenom zaměstnanci, ale i nejširší veřejnost a zejména absolventi, kteří se rádi na naši školu vracejí. V sobotu oslavy pokračovaly. Scházeli se bývalí absolventi a pokračoval také den otevřených dveří. Nejlepším vysvědčením pro střední odbornou školu a střední odborné učiliště je spokojenost studentů samotných. Co mě baví nejvíc předmětů, tak určitě jsou zajímavé počítače, který vlastně teď třeťák a čtvrťák máme vlastně kreslení na počítači. Tam děláme 3D modelování a to je teď jakoby pro mě hodně velmi zajímavé. Tak jako samozřejmě nejvíc mě baví asi, já jsem sportovní typ, tak asi tělocvik. A co mě baví nejméně, no tak moc se nezajímám o ekonomiku. Na téhle škole mě nejvíc baví, asi jak tady už kolega zmínil, ten AutoCAD, to kreslení v CADu. Díky tomu jsem si vlastně zvolil jako budoucí studium ne vysokou školu, ale jenom vyšší odbornou školu, zaměřenou přímo na to technické kreslení v počítači a 3D modelování. A předměty tady jsou vlastně, jako my máme, jako technické liceum máme tady nejtěžší obor, máme stejný osnovy, jako má gymnázium, ale to, že máme navíc akorát technické předměty, které mě osobně hodně baví, máme motorová vozidla a strojírenskou technologii, tam se učíme takové základy a jako je to dobrá příprava pro tu vysokou školu nebo ty vyšší odborné školy technického typu. Na téhle škole bych vyzdvihla, celkem se mi tady líbí prostředí k výuce, je to pěkný, třídy jsou barevný, dosti příjemní učitelé tady jsou, zatím s nějakým nemám žádný problém. Střední odborná škola a střední odborné učiliště Mladá Boleslav má aktuálně 174 studentů. Mezi roky 1956 až 2012 jich bylo už 3440. Samozřejmě je nám všem jasné, že dnešní střední školy aktuálně bojují o každého žáka. Myslím si, že jim jsme schopni nabídnout zajímavý studijní program, respektive vzdělávací program, a to v oborech maturitních i v oborech učebních. Dalším pozitivem nesporně je to, že žák, který se vyučí v 3letém studijním oboru a získá výuční list a vysvědčení o závěrečné zkoušce, tak může vlastně formou dvouletého denního studia
i na naší škole si doplnit maturitní vysvědčení, takže za 5 let má vlastně 2 certifikáty. Současně zde máme i formu dálkového vzdělávání pro ty, kteří zjistili po letech, že by nebylo špatné mít maturitní vysvědčení. Myslím si, že škola je materiálně velmi dobře vybavená. Myslím si, že jsme školou moderní, samozřejmě řešíme své problémy, tak jako řeší jiné školy. Je to práce s mladými lidmi, která myslím si většinu mých kolegyň a kolegů těší, takže i to si myslím, že je dobrá devíza naší školy. A škola se v neposlední řadě může pochlubit jedním z nejhezčích areálů ve středočeském kraji. Roman Klesa, 1. Boleslavská.